Machautko. Dobrý. Na chvilku ti řeknu. Papetko, budeš točit celou. Kolik to má megapixelů? Nevím. Lusko, prosím tě, ona je bolina. Kolik? 12. Výborně. Mě teda strašně bolí ruka, ale já to ani vydržím. To vlastně nebudeš muset točit. Co? Vlastně nebudeš muset točit. Thank you.
která se taky startuje do posledního seku.